vemu od maminky i s dačkou. Tak. Pomalinku si ho položím sem dolů. A uvidíme, jak nám bude reagovat, protože tahle fáze, kdy opravdu ho vyndáváme z té deky, je ta nejnáročnější. Zkontroluji si místečko, ruku, tam, kde foukáme. Foukáme. Foukáme, možná si to dám trošičku ještě blíž. Tak. Tati, v pohodě? Tak, zkontrolujte vždycky ruce, protože se stáhnete ledovejma rukama na mimčo, tak máte po scéně. Já se ještě trošku přihřeju. A za chvilku budu opravdu už upečená. Tak, prima. Tak, a teď se opravdu bojím. Tak. To, co je hodně náročný pro miminka, je vždycky sundat plínku. Ty sucháče jsou nejvíc, nejnáročnější a nejhorší věc, co vůbec může být. Pak, když dáte po miminko látkovou plínku, tak prostě zase riskujete, že budete milionkrát sčůraný. Já se tak bojím. Ale tak se bojím vždycky. Teďka chvíli asi přestanu mluvit, aby i Eliášek byl v pohodě a já se soustředila na něj a pak vám zase řeknu dál. Plínečku máme čistou. Tak. A už se zlobíme. Miminko se vám opravdu vždycky se vám prostě při polohování probere. Když už je pak hodně tuhonký, tak ne. Ale většinou vždycky tohle, to se, co vidíte, co se děje, úplně normální. Teď můžeme doufat, že Eliášek bude pokračovat. A já se jenom pomalinku zase vyndám plínečku. Zkontroluji si, co dělají nožičky. Tahám plinku. Šikovnej. A každý pohyb, který děláte, dělejte pomaličku, s rozmyslem. Tak. Dobře, nechám, klidně tam nechej, Peťo. Tak. To, co je vždycky, co já říkám, že je hodně podstatný, spodní ruku teďka mám, já ho pomalinku odhalím, ale levou ruku mám pod jeho hrudníčkem. Tak, a ta ruka ze zkušenosti je opravdu ta poslední, kterou vždycky vytahuju. Když mají pod hrudníčkem, vidím, že je klidný. Eliášek kontroluje situaci. Ale vypadá chlapík statečně šikovně. A tu ruku vytahuji až prostě poslední. Ze zkušenosti a jim to nejvíc jako vadí, anebo naopak nejvíc jim to dodává pocitu bezpečí. Eliášek vypadá, že fakt spinkáme. Takže já si pomalinku teďka tu deku dám sem. Tak. A zase. Spravím si nožičky. A teď, protože vidím, že jako Eliášek vypadá, že jsme v pohodě, tak si ho můžu s ním zacházet dál. Tak. Tak, šikovný kluk. A Eliáše kouká. A v podstatě opravdu, když jsem mluvila o tom, že někdy mi trvá 10 minut, 20 minut, když se náhodou kouknu, já ten čas moc pak neměřím, nepočítám, tak opravdu to někdy trvá tak dlouho, než já ty ruce z toho miminka dám, tím, že ho přeložím, ho budím. Ale Eliášek opravdu vypadá v pohodě. Teď si ho ještě budu potřebovat malinečko. Zase si ho přidržím, hlavičku zafixuju. Pomalinku zvednu. Musím každý tah udělat opatrně. Tak,
Vytáhnu si ručičku, tak, srovnám si ho a dám si tu ručičku pod hlavu. Tak, Eliášek vypadá, že to snáší dobře všecko. Tak, výborně. Šikovnej kluk je, obrovsky šikovnej chlapík. Teď mám krásně srovnáno. Tak a zase, když se mám říká o té jistotě, teď bych udělala to a uděláme to, že si ho vyfotím. Chci ho ještě trošku líp naplohovanýho mít, ale neudělám to, protože chci mít teďka tu jistotu toho záběru. Peťulku, pojď k němu, pojď. A zase, neodcházejte od miminka, buď jenom u něj. Teď si potřebuju spravit světlo, takže vždycky poprosím tu maminku, aby u něj byla.